Měsíc začal rezivět, astronomové detekovali černou díru, která by neměla existovat. 1. září minul Zemi asteroid velký několik desítek metrů a NASA si nechala patentovat novou cestu na měsíc. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Parky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu. V tom se vždycky podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Měsíc lidé sice zkoumají již dlouhou dobu, stále se však objevují nové informace, které vědce dokáží překvapit. Nedávno na něm vědci například zcela nečekaně objevili oxidovaný železní materiál hematit. Hematit je vlastně oxidované železo. Na Zemi je úplně běžný a vzniká při reakci železa s kyslíkem a vodou v atmosféře. Na Měsíci je to ale mnohem zajímavější nález. Naše oběžnice je totiž prakticky bez kyslíku a nikdo proto nečekal, že tam bude hematit. Stejný závěr naznačovaly i vzorky dovezené na Zemi v rámci programu Apollo. Když v roce 2008 kolem měsíce obíhala indická lunární sondra Chandrayaan 1, nashromáždila údaje, ze kterých vědci čerpají dodnes. Napomohla k mnoha objevům, včetně zjištění výskytu molekul vody na měsíčním povrchu, jenže k tvorbě rzy je nepostradatelný zároveň i zmíněný kyslík a ten by se na měsíci vyskytovat neměl, nebo alespoň o jeho přítomnosti neměli vědci doposud jediný důkaz. Odborníci ale přišli s hypotézou, proč měsíc reziví. Odpovědí by měla být naše planeta Země. Jedním z hlavních vodítek, které vědce přivedlo k jejich teorii, je fakt, že se rez ve větším množství koncentrovala na přivrácené straně měsíce. Země je obklopena magnetickým polem a sluneční vítr tuto bublinu roztahuje a vytváří dlouhý magnetický ocas ve směru po větru. Měsíc pak vstupuje do tohoto ocasu 3 dny před úplníkem. Cesta naskrz trvá měsíci 6 dnů. V rámci těchto 6 dnů zvládne magnetický ocas Země pokrýt povrch měsíce elektrony. A právě v tento okamžik se mohou dít zvláštní věci. Vědci spekulují, že kyslík ze Země cestuje právě na tomto magnetickém ocasu a přistává na měsíci, kde interaguje s molekulami měsíční vody a vytváří rez. Magnetický ocas také během úplníku blokuje téměř veškerý sluneční vítr. To znamená, že měsíc je dočasně chráněn před výbuchem vodíku, čímž se otvírá prostor pro vznik rezy. Za pomocí detektorů gravitačních vln LIGO v USA a Virgo ve Francii se vědcům v roce 2019 podařilo detekovat gravitační vlnu GV190521, které byly důsledkem vzniku černé díry střední váhy. Jedná se o jedinečný objev především proto, že se jedná o spojení doposud největších černých děr, které kdy byly pozorovány. 2. září 2020 pak odborníci svá měření potvrdili a odhalili i veřejnosti. Analýzou signálů se ukázalo, že šlo o černé díry s hmotností 85 a 66 hmotností Slunce, které splynutím vytvořily černou díru o hmotnosti 142 hmotností Slunce. Asi 9 hmotností Slunce se vyzářilo právě v podobě gravitačních vln. Pochopitelně, že jsou tyto hodnoty hmotností zjištěny s jistou nejistotou, první hmotnost však určitě překračují hodnotu možnou pro hvězdnou černou díru. Tato událost by tedy mohla znamenat první pozorování černé díry střední velikosti. Jde o to, že hvězdy těžší než 60násobek hmotnosti našeho Slunce nemohou svým zhroucením vytvořit černou díru. Explozi supernovy totiž hvězda nepřežije. Jen pro vysvětlení, středně velké černé díry jsou pro astrofyziku záhadou. Pokud jde o pozorování vesmíru, tak dnes můžeme nalézt buďto stelární černé díry, které mají váhu jen pár desítek hmotností Slunce a vznikají na konci života hvězdy, která se po explozi supernovy změní v tuto černou díru. Třetí kategorie jsou pak supermasivní černé díry o hmotnosti miliard Sluncí, které vznikly již dávno a typicky tvoří jádra galaxií, včetně té naší. Avšak mezi nimi chybí jakýsi mezičlánek, středně velké černé díry, které by plynule přecházely do supermasivních černých děr. Tento přechod však doposud nebyl nikdy pozorován, zkrátka jako by vůbec neexistovaly. Událost GV190521 je tak jedinečná díky velkým hmotnostem obou černých děr. Každá z nich tak musela ještě před touto kolizí vzniknout spojením několika menších černých děr dohromady. Aby rok 2020 nebyl jen pozitivní, tak se v úterý 1. září do těsné blízkosti Země dostal poměrně velký asteroid. Těleso s názvem 2011 ES4 patří k těm větším, která se k naší planetě těsně přiblížila. Má rozměry mezi 22 a 49 metry, což je přibližně dvojnásobek rozměru objektu, který byl původcem Čeljabinského meteoru.
Pokud by se asteroid 2011 E4 dostal do atmosféry, způsobil by zřejmě něco podobného jako ten Čeliabinský 15. února 2013, tedy jen omezené škody, ale žádné opravdu vážné apokalyptické následky. Zemi minul ve vzdálenosti 120 000 km, taková vzdálenost je ve vesmíru skutečně zanedbatelná, jedná se asi o třetinovou vzdálenost, než jaká je mezi Zemí a Měsícem. Tento asteroid patří k takzvaným blízkozemním planetkám typu Apollo, což znamená, že se většinu času nachází za oběžnou dráhou Země. Podobných těles zná astronomie přibližně 10 000. Mezi nejznámější objekty tohoto typu patří 4-kilometrový Tutatis, který se k Zemi přibližuje každé 4 roky. Naposledy to bylo roku 2016 na 100násobek vzdálenosti Měsíce od Země. Také asteroid 2011 ES4 se k Zemi na své cestě vesmírem zase vrátí, a to roku 2055, kdyby se podle výpočtů měl přiblížit k naší planetě velmi těsně, tentokrát už jen na pouhou desetinu vzdálenosti mezi Měsícem a Zemí. Nový vynález amerického národního ústavu pro letectví a kosmonautiku by mohl usnadnit budoucí cestování k Měsíci. NASA si jej nechala patentovat, nejedná se přitom o žádné speciální vybavení, ale patent se vztahuje na trajektorii dráhy. Ta je navržena tak, aby šetřila nejen čas, ale i peníze a palivo. Dne 30. června 2020 udělil americký úřad pro patenty a ochranné známky vesmírné agentuře NASA patent na řadu orbitálních manévrů, které by měly usnadnit cestu na Měsíc. Tato dráha však není určena pro velké vesmírné lodě přepravující lidi nebo robotická měsíční či planetární vozítka, ale pro menší výpravy s omezeným rozpočtem, které se věnují smysluplným vědeckým úkolům. Nová trajektorie využívá přitažlivosti Země i Měsíce k tomu, aby malé vesmírné sondy ve správných okamžicích zrychlily či zpomalily, čímž by se snížilo množství požadovaného paliva. Let by v takovém případě trval podle NASA přibližně 2,5 měsíce, zatímco jiné podobné dráhy vyžadují dobu 6 měsíců. Trajektorie také nabízí řadu možností, jak dostat vesmírnou loď v jakémkoliv úhlu a v kterémkoliv okamžiku na měsíční oběžnou dráhu. Zároveň se také vyhýbá oblastem radiačního záření kolem Země zvaným Van Allenovy pásy, které mohou poškodit citlivou elektroniku. Patent jako takový přitom bude za přijatelné částky přístupný i ostatním agenturám. Hlavním cílem NASA je především uznání autorství tohoto objevu. Zároveň se také předejde tomu, že by jiné firmy takto patentované trajektorie odmítly sdílet s ostatními. A máme tu poslední zprávu. Americká společnost SpaceX ve čtvrtek 3. září úspěšně dopravila na oběžnou dráhu už 12. sérii 60 satelitů sítě Starlink, která má v budoucnu umožnit připojení k internetu kdekoliv na Zemi. Ve stejný den také úspěšně otestovala prototyp plánované rakety Starship. 12. sada družic tradičně startovala na raketě Falcon 9 z floridského Miss Canaveral. Přibližně po 15 minutách letu se satelity po úspěšném vynesení na předběžnou orbitu oddělily od druhého stupně rakety. Následně rozvinuli své solární panely a postupně se od sebe vzdálili, aby pomocí vlastního pohonu vystoupali a začlenili se do konstelace družic sítě Starlink asi 550 km nad Zemí. Použitý první stupeň nosné rakety Falcon 9, který společnost SpaceX už využila v červnu, se po splnění úkolů vrátil na Zemi, když bez problémů dosedl v Atlantském oceánu na přistávací plošinu Of Course I Still Love You. Dohromady tak kolem planety krouží 713 těchto družic. Počet satelitů Starlink chce SpaceX rychle zvyšovat, letos plánovala s družicemi startovat každé 2 až 3 týdny, z důvodu odkladů to však nebylo možné. Cílem společnosti bylo do poloviny roku dosáhnout operačního provozu zaměřeného na zpřístupnění internetu v Kanadě a části USA a v příštím roce ve zbytku světa. Úspěšný byl také testovací let prototypu lodi Starship SN6, jež absolvovala let do výšky 150 metrů. SN6 představuje pouze část finální podoby kosmické lodi Starship, obsahuje hlavní nádrže na metan a kyslík a také motorovou sekci, ale stroj chybí například aerodynamická špička a náklopné plochy pro řízení lodi v atmosféře. SN6 je vysoká, v uvozovkách jen asi 30 metrů, kompletní Starship totiž bude mít 50 metrů. Účelem prototypu SN6, který je v podstatě totožný jako předchozí exemplář SN5, je vypilovat celý proces startu a přistání Starship, nikoliv posouvat hranice testování. Prototyp SN6 navíc po přistání stojí v nemalém náklonu, ale to je prozatím v podstatě nevyhnutelné, dokud SpaceX nezačne provádět lety s třemi motory Raptor. Při testech s jedním motorem jej totiž nelze umístit přesně do středu a tak loď vždy musí letět a přistát v mírném náklonu.
Budoucí Starship ale mají dostat vylepšené nohy, které se budou schopny lépe vypořádat s přistáním v náklonu. Elon Musk je každopádně s letem SN6 spokojen, protože na Twitteru uvedl, že i když šlo v podstatě o stejný test jako v případě SN5, tak tentokrát byl celý proces hladší a předstartovní přípravy rychlejší. A ještě než se s vámi rozloučím, tak bych vás rád pozval na výstavu Cosmos Discovery v Praze. Jde o přehlídku zaměřenou na vesmír a já na této výstavě budu v neděli 13. září. Nejde však o spolupráci, jen mě to prostě zajímá a pokud na mě narazíte, klidně si můžeme popovídat. Budu tam asi od 10 hodin dopoledne, nicméně vzhledem k tomu, co se děje nyní v Praze, roušky, opatření a tak dále, tedy nechci, abyste to brali jako setkávání se mnou. Pokud tam ale v neděli budete, tak se můžeme třeba potkat. V popisku máte odkaz na oficiální stránky a pokud máte rádi vesmír, tak si myslím, že je to skvělá příležitost dozvědět se něco více. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak mě můžete podpořit, jak to už nechám na vás. Každopádně děkuji vám za shlédnutí a uvidíme se zas u dalšího videjka. Čau.